Podcast Ray vychází z jejich tvorby. Snažíme se předávat nejdůležitější myšlenky z našich přednášek a rozhovorů. Podcasty jsou určené pro všechny ty, kteří se chtějí vzdělávat v tom, co je baví a zajímá. Ahoj, já jsem Lída. Studuji na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy Český jazyk a speciální pedagogiku. Kromě toho se zajímám také o psychologii a tvůrčí psaní. Poslechnu si za vás dlouhé rozhovory a přednášky Race and Shine, vytáhnu z nich ty nejdůležitější informace a budu se snažit vám je předat za spolu s přidáním svých vlastních typů a poznatků. Vítám vás u třetího podcastu Race and Shine, ve kterém se budu věnovat tématu demokracie z rozhovoru s Magdalenou Vašáriovou, slovenskou herečkou, diplomatkou, političkou a státní úřednicí. Nejdříve vám krátce představím Magdalenu Vašáriovou, Potom se krátce podíváme na to, jak v současné situace podpořit demokracii v České republice. Co se dá dělat, když někdo není spokojený s politikou své země? Co by Magdalena Vašárová změnila v dnešní politice? Jak zamezit rozvratu společnosti? Jak Magdalena Vašárová hodnotí odchod KSČM? Jak vnímá současnou politickou situaci v České republice? Jaký je význam Vyšegrádské čtyřky a jaké jsou rady od Magdaleny Vašáriové mladé generaci? A na závěr vám prozradím Magdalenin recept na dlouholeté manželství. A nyní se podíváme na to, kdo je to Magdalena Vašáriová. Vystudovala matematicko-fyzikální gymnázium a následně sociologii na Filozofické fakultě Univerzity Komenského v Bratislavě. Hrála ve filmech, jako jsou Postřižiny, Bajeja a Markéta Lazarová, a velvyslankyní byla v Rakousku a v Polsku. Spolupracovala s Václavem Havlem. Byla jeho velvyslankyní. Byl podle ní výjimečný intelektuál, měl originální myšlení a takový ten feeling, co se může všechno stát. Nedovolili mu studovat na vysoké škole, ale člověk nemusí studovat na vysoké škole, aby byl velmi vzdělaný. A on chodil tajně na semináře a hodně četl. Rozuměli si i v humoru. Možná nepřejde ani den, aby na něj nepomyslela. Ze své práce v Rakousku si odnesla že uvědomění, že demokracie nestačí. Demokracie je důležitá, ale nejdůležitější je pak právní stát, tedy, že máte ústavu a pak tvoříte odpovědně ty zákony, které jsou důležité. Také je důležitá věčná neutralita Rakouska. A nyní se pojďme podívat na tu politickou část. Jak v současné situaci například podpořit demokracii v České republice? To je jednoznačně jít volit, když jsou volby a vybrat kandidáta podle toho, co ta strana chce a ne jak vypadá. Po volbách se dává dohromady programové prohlášení vlády, se kterým se jde do parlamentu. A když to parlament odsouhlasí, je to pak něco, co je potřeba naplňovat. Zejména mladí by měli jít volit a rozhodovat se podle programu stran a ne podle toho, jenom kdo se jim třeba vzhledově líbí. Další, na co Magdalena Vašáriva odpovídala, bylo, co se dá dělat, pokud někdo není spokojený s politikou své země. Můžete se postavit s transparentem před úřad vlády. Můžete napsat článek na toto téma a někde ho uveřejnit. Můžete jít protestovat se skupinou lidí nebo napsat nějaký protest. Můžete se zapojit do politiky, kandidovat ve své čtvrti vesnici a tam můžete prosazovat svůj názor. Vstupte do nějaké strany, která je proti té, která vám vadí. Pozor, ať nikdy nepíšete hloupě. Pokud se budete ucházet o zaměstnání, bude to to první, na co se podívají. Záleží také, s čím jste nespokojeni. Pokud jste nespokojeni, že není ráj na zemi, mám pro vás špatnou zprávu. Ráj na zemi nebude nikdy. Těžké je ovlivnit jen své rodinné příslušníky, aby nevolili ty lidi, kteří vám lezou na nervy. To je nikdy to nejtěžší. Co by Magdalena Vašárová změnila, kdyby měla neomezené pravomoci na dnešní politice? V Čechách by určitě začala velkou kampaň, aby vstoupila do Eurozóny. Slovensko by potřebovalo, aby tam Češi byli s nimi a ne mimo ně. Trošku jste propadli nacionalismu, říká. Pro nacionalisty je velmi důležité, aby mohli manipulovat s měnou. Vy jste na euro navázaní, ale máte svoji bublinu. Nemyslím, že by Česko se Slovenskem nespolupracovalo. Ale my teď nevíme, kam chcete jít a to je velmi nepříjemné. Například, abyste se rakušanizovali, to bychom opravdu nechtěli, nebylo by to dobré, všimněte si. Rakousko je v Evropské unii osamělé. Rakouský postoj je, nic nám nehrozí, my jsme v bezpečí a tak se nemusíme ničeho obávat. Ale to je postoj velmi nebezpečný. Slováci jsou také mnohem opatrnější proto, že mají stále 100 kilometrů hranice s státem, který má vojenský konflikt. Pokud se mě chcete zeptat, co s tím mohou běžní občané udělat, tak je to zbavte se té propagandy a vstupte do eura. Dále, Magdalena Vašerová dostala otázku, jak hodnotí odchod KSČM a zda jsou na Slovensku komunisté aktivní. Magdaléna Vašáriová reagovala. To bych mohla ocenit jedině vydechnutím. Konečně. To, že se tam teď nedostala, ovšem neznamená, že se tam nedostane zase za čtyři roky. Ta komunistická strana měla ještě před i 8% voličů, a to je dost voličů, abyste se nedostali do koalice. Konečně, ale není to navždycky. Pokud se tam dostane nějaký dobrý manipulátor a bude mít podporu z Moskvy, tak klidně za čtyři roky může mít zase nejméně 8%. My na Slovensku nemáme komunistickou stranu, ale máme komunisty v různých stranách. Naše komunistická strana dávno zanikla a změnila se ve stranu komunistické levice. Ta už pak prohrála volby. A jak Magdalena Vašáriová vnímá současnou politickou situaci v České republice? Angažovala se v minulých volbách, protože pochopila, že by bylo dobré, kdybychom měli jiného prezidenta. Zná pana Zemana 30 let. Nikdy nebyla levičácká, ale vždycky se s ním ráda hádala. Dokonce jednou vyhrála nějakou whisky. Nemůžu vám radit, ale snažím se pochopit, kde tenhle národ, který nás Slováky zachránil v roce 1918 od úplného zániku a investoval do nás lidi a poslal a tak dále, které jsme v 39 poslali všechny pryč a neřekli jsme jim ani děkujeme, ale vy jste nám pomohli ještě jednou a zásadně, když uh, jsme kvůli nedemokratickému režimu pana Mečiara ani nebyli pozváni do NATO, tak Česká republika spolu s Polskou a Maďarskou udělala všechno proto, abyste nás udrželi v tom integračním proudu a vy jste nám mimořádně pomohli bez vstupu do NATO bychom nemohli vstoupit ani do Evropské unie. Fantasticky jste nám pomohli ve všech těch jednáních s Evropskou unii. Dokonce jste nám dali některé vaše pozice a my jsme ty materiály ani nepřed, nepřekládali. My jsme vám hodně vděční. Já jsem teda velice vděčná za tu pomoc. Ale právě proto nezakazujeme našim dětem, aby se koukali na české pohádky a podobně. Takže naše děti vám rozumí na rozdíl od vašich dětí. Já se snažím pochopit, o co jde v České republice, protože je to pro nás velice důležité. Zahraniční politika je velice důležitá. Pochopíš to, pokud ovládáš zeměpis. Když se podíváš na mapu, pochopíš, proč jste pro nás důležití. Nyní se podíváme, jaký je význam Vyšehradské čtyřky. Neboli Vyšehradské čtyřky. Jsou to čtyři národy, Poláci, Češi, Slováci a Maďaři. My, přestože jsme Slováci, s Maďary byli jeden stát 880 let, tak jsme společně nikdy příliš nehovořili. Vy Češi jste zase byli s Rakušany a částí Polska. A přesto jsme mezi sebou jako národy nikdy nehovořili. Češi porazili Poláky. Slováci s Maďary, když přišla otázka národů, tak Maďaři začali říkat, že uherské království je maďarské království a přišly problémy. Poláci a Maďaři byli největšími nepřáteli vzniku Československa. Do roku 21 byla válka na našem území, takže to není, že bychom byli přátelé a pořád se objímali. Takže ta idea, Václav Havel ji se mnou konzultoval, která měla být bratislavská čtyřka, jenomže Slováci nebyli připraveni. A Maďaři našli historický symbol setkání tří císařů na hradě Vyšehrad. Takže se to stalo Vyšehradskou čtyřkou. Takže tohle je základ toho, aby tyhle národy, které po rozpadu monarchii vytvořily čtyři národní státy, aby konečně začaly mezi sebou mluvit. Za komunismu my jsme nemohli mluvit mezi sebou, my jsme museli mluvit jenom přes Moskvu. A ať byla v jakékoliv zemi téhle čtyřky jakákoliv politická situace, my jednoduše musíme mluvit mezi sebou. Pokud spolu mluvit přestaneme, pak už je jen jedno řešení, a to je konflikt. A to tady nikdo nechce. Proto jsem také řekla, že by bylo dobré, kdybyste byli v tomhle integračním procesu s námi, protože nevíme, jak to skončí v Polsku. A Polsko je nejdůležitější stát tohoto seskupení. Už jen proto, že kdykoliv Maďaři otevřeli otázku Benešových dekretů, Poláci řekli dost a Maďaři sklapli. Takže ta čtyřka může a nemusí být chvíli důležitá, ale rušit ji je absolutní hloupost. Vše Magdalény Vašáriové dnešní mladé generaci. Za prvé, zajímejte se o to, co se děje kolem vás, protože když budete opakovat tu hloupost, mě politika nezajímá. Znamená to, že vás nezajímá zpráva věcí veřejných, která se vás týká. Musíte se o to zajímat, protože vaše budoucnost pak budou určovat staré ženy, jako jsem já, protože my chodíme volit. A to je to nejhorší, co můžete udělat. Všichni máme jenom jeden hlas a dneska jsou ty počty zvolených velice blízko. I v Americe můžete to rozhodnout. Za druhé, musíte chodit k volbám. Za třetí, nebuďte takový negativističtí. Žijete v nejlepší době, nikde to není růžové. Za čtvrté, zkuste si užívat ten život a také čtěte, co teď v nejbližší době vychází o historii. O to se můžete opřít, můžete o to opřít svoji identitu. Za páté, nezapomínejte, že žijete v zemi, která v roce 1938 a pak znovu v roce 1948 patřila mezi deset nejvyspělejších zemí světa. Tak dělejte něco proto, aby to tak bylo zase. Za šesté, my odcházíme. Snažili jsme se vám připravit demokratický stát, a teď už je to na vás. A pokud se budete zajímat o politiku, je důležité nečíst hlouposti. Na sociálních sítích mám bublinu z celého světa samozřejmě. Dostávám dobré informace z různých oblastí v různých jazycích. Na vykládání reaguji zablokováním. Dávám si pozor na to, nebýt přesycená. Je důležité vědět, od koho máte ty informace, jestli to není jen nějaká propaganda. Z tohohle Nikdy pak nebudete unavení. A na závěr, jaký je recept Magdaleny Vašářové na dlouholeté manželství? My jsme s mým druhým mužem byli dvě kariéry a takové manželství funguje úplně jinak než manželství, kde dělá jenom jeden. Důležité je, abychom se neviděli pořád nebo moc dlouho. Já jsem cestovala, můj muž cestoval. Pořád jsme byli někde, takže to se pak dá udržet. Vždy je dobré, aby si každý dělal svoje a na nejvíš se potkali večer v posteli. Nějaké to spolu koukat na televizi a spolu na dovolenou to u nás nikdy moc nefungovalo. Pro dnešek se s vámi loučím. Pokud se vám dnešní podcast líbil, určitě si můžete pustit celý rozhovor, volně dostupný na YouTube a budu se na vás těšit opět příště. Tak ahoj.